Ahoj děti, na straně označené B2 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení. Zde budeme procvičovat skládání předložkových spojení, nebo také se říká předložkových vazeb, to už je jedno. Podíváme se na obrázek, před ním je předložka, kterou s tím obrázkem přečteme dohromady. S kým? S tátou. Jdu skládat. Nejdříve předložka, ale pozor, i když jsem to přečetl dohromady, tak když to skládám nebo píšu, tak tady musí být mezera. A teďka to slovo tátou. Tá tou. Pozor, Dvojkyčka OU. Složil jsem spojení s tátou. Jdeme dál. K čemu? Výborně, k autu. Předložka. Mezera autu. Au. Zase dvojkyčka. Tu. Složil jsem spojení k autu. Do čeho? Do saka. Tak. A i vy se připojte. Nejdříve předložka. Jaká? Do. Musí tady být mezera. Saka. Saka. Sa. Diktujte. K. Složili jsme spojení dosaka čteme to vždycky dohromady u čeho? Mhm. Takže jdeme skládat předložka mezera, rozdělte na slabiky a teďka písmena. Ko? Výborně. Společně jsme složili spojení ukoše. Tenhle obrázek tadyž byl, ale jiná předložka. A teďka to přečtete, no, někdo říká nasako. Někdo říká na saku, tak uvidíme, co je správně, jak to tady autoři mysleli. Předložka je stejná. Tak na co budeme skládat? Na sako nebo na saku? Dobře říkáte sako. Tak sa, ko. To tam nedrží, takže to mysleli na saku. Výborně. Ale na sako by bylo taky dobře. Tak. V čem? Ve váze. Skládáme. Ve a váze. Výborně. Složili jste spojení ve váze. O čem si třeba povídáte? O lese. Skládáme. Děkuji, že mi napovídáte. Vy jste složili o lese. Je zde ještě něco? Mhm. A teďka pozor. Začím. Říkáte zavanou, ale vanou. To by potřebovalo pět písmen. Tady máme jenom čtyři u toho slova. Takže tady to bude zavanu. Něco nám tam spadlo. Tak, předložka vanu. Ano, složili jsme zavanu. Aha, to není chleba, na chleba. To je na chlebíčky. Ano, na veku. Tak a jenom poslouchám. Skvělá práce. Složili jste na veku. Aha. Tentokrát jsem vám nezopakoval na hlas předložku s obrázkem a jen jsem čekal, jak mě budete napovídat. Takže jste složili usena. A Agátka nás zase chválí a má za co, protože tohle skládání předložkových spojení je velice náročné.